máme tady ještě další dáreček, co rozbalíme, Natálko. Co to máme? Co to je, Natálko, za dáreček? Panenka hlava. Hlava panenky. Tak co s ní budeme dělat? Česat, správně, to je česací panenka od Baby Born. A je takhle krásná. Má i malování, gumičky, tady má motýlky, budou taky přidělat, sponky různý, čelenku, kartáč na česání. Tak to budou nějaký samolepky tady tohleto. Má krásný barevný vlasy, že jo, Natálko? 26 nějakých doplňků tam budeš mít. No to jo, protože tady tohle to budou nějaký sponečky asi. Sponečky, tohle ten motýl, ten taky budu muset jít někam třeba připomínat. To určitě to je jako sponka. No tak uvidíme. Tak vytahuj, vytahuj. Nejde to, chceš pomoct? Jo. No můžeš, ne? Už jsme to konečně otevřeli. To trvalo, veď, Natálko. Tak a zkusí asi vytáhnout z toho, takhle celou. No, budeš muset to celý vytáhnout, tady takhle celý. Jo, hele, takhle. No, tady ještě taky. Ono. To teda zapálili. No, trhej. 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 Počkej, tak já budu takhle, no. Dobrý? Tak. Krásný. A vlasy takový krásný. No. Taky nějak budeš ho ustříhnout. Co? No nějaký to dát všechno pryč, ne? Potřebujeme tu panenku vytáhnout. Jaký vytáhneme? To bude nějak přidělaná. No, já ti pomůžu. Tak, teda, než jsme se do toho dostali, máme tady nějaký návod. Pak tu jsou ty smáky. A teď, Natálko, tady musíš otočit ještě tady těma čudlíkama dole. Podívej, tenhle už jsem otočila. Ještě tenhle otoč. Tak, to stačí? Ne. Tak, takhle, musí to být směrem tak. Ano, a tenhle taky ještě otoč. Ještě. No, ukaž, musí to být tímhle směrem. Tak, teď. Vidíš, teď se ti uvolnili. A teď by ti měla jít vyndat ta panenka ze spodu. Jo, vidíš to? Ale ještě bude určitě tam někde přidělaná. Jo, ještě tady k tomu. No, tam budeme se stříhat, ukaž. Tak jdem stříhat, ukaž. No, to nevím teda, to se mi asi jednou rukou nepovede tady stříhat. Jeden. Tady. Stříhnem. Jo, já myslím, že celá hlava už je. Ne, ještě jedny vlasy, ještě tady vlasy nám trčí. Co, ukaž, musím to vidět. Tak, perfektní. Teď si to z toho musíš sundat z těch vlásků, tady ty gumičky různý. Tohle to ještě, to sundáme až pak tady sundáš ty gumičky dole. Tady ještě máš gumičku, tu jí sundej. No, daj, všechno sundej, abys pak mohla česat. Tohle to tam má jenom kvůli tomu, aby potom v té krabici, kdyby tam tohle to neměla, tak v té krabici, jak si s tou krabicí furt hejbe, než třeba do hračkářství dovezou, nebo tak, nebo až se dostala sem pod stromeček, tak furt se s tou krabicí hejbe a jak se s ní takhle hejbe, tak, tak by prostě ty vlasy potom neměla takhle krásný, ale v té krabici by je měla papa, blé, takovýhle rozcuchaný. No, proto to tam máš a tohle teď takhle sundáš. Dívej, no, drž hlavu a také to hezky sundáš. Mělo by to jít, vidíš? A má je furt krásný. No, a kdyby to tam neměla, tak bude jak čarodějnice. Co, Natálko? Jako ty po ránu? Hřebínek. Ano, už máme takový jeden hřebínek, víc? Tak budeme moc česat v tom lobě. Tak, a teď se podíváme, podívejte se. To jde sundat, hele, podívej se. To jde sundat, to je na takový čudlíky. A ty si tam můžeš potom dávat i jiné věci. To musíme kouknout tady, co je, hele. Jo, vidíte tady tyhle ty ozdoby. Ty se můžou sem potom místo toho dávat. Jo? Takže ty si teď určeš, můžeš tam dát zase zpátky, jestli chceš tady toho motýlka, anebo tam můžeš dát pak tyhle ty ozdobičky. Já ti to všechno ještě sundám. A jde to dobře? Jo.
to dobře. No a my ukážeme, co tady ještě jsou, tady ty ozdobičky. A jak tu spoustu, co se dá přidělat potom jít. No ono, máš jako na takový tričku nebo šatičky to mohla mít. Koukej. No jasný, tak jsou tam přidělaný ty vlasy nějak, že jo. Tak, a motýlky si tam můžete přidělat. A já už mám jednu takové. Gumičky můžete. Tady máš gumičky, hele, jestli chceš udělat culíčka. Tady ti dali krásně. Hlavu, tu jsme dali pryč, Natálko, tu druhou. Ta byla taková stará už. Tu jsme dali. Babičce jsme jí dali. Babička ji má teď doma, víš, Zero. Tak, a tady jsou opravdický. A já se do toho zase nedostám, protože je to přilepený. Tak, jsem zase. Dostaneš se tam, ono je to přilepený. No ale neurvi to, protože to je obal, který už tam bude. Jo, tím se to bude takhle, no tady jsou muštičky. A tady to má jako čelenku. Aha, to je jako, no. Jo, tak tam jsme ještě taky to. To je taky ještě přidělané. Tak a na tu čelenku se dají dávat na tálko ty ozdobičky. No tak to je skvělý, to je i na tu čelenku. Dobrý, ukáž a fakt jsou to doopravdický, ty máš. Ty máš takovýhle stejný, ale jsou jenom jako. A tady, ukáž. Jo. Fakt, že jo? No jo, mám to. Mám tam takový třpitky. No, tak ji pak můžeš namalovat a pak ji to zase smažeš. A jak? No, normálně ne, budeš ji malovat. Podívej, to vezmeš. Podívej. Ona malí! Ne, ji nebudu, dívej. Tak. A ještě takové ty červený, to budou víc vidět. Jo, jo, jo. A namalujeme Natálku. Až dobře, jindy, dobře. Tak jo, to je zase česací hlava. No, ji nebudeš stříhat. Tak česat? Jo, můžeš česat.